Já bych chtěl poděkovat samozřejmě klubu, protože to pěkně vyšlo, já jsem teď přišel vlastně k tomu, jak se nestává Evropě často, takže no, je to fajn. No, vlastně příjemně hodně, jsem taky rád. No a já jsem chtěl říct jenom jednu věc, jak jsi říkal o tom stáří a tak, že jsme, tatka má tady tátu, který má 89 a šli jsme nějakou zábavu, si dělal v klinici, spolek prostě nějaký a teď ta paní nás uviděla, že tam to nebyl taky nebyl. On vypadá líp než ty. No, to já už mi dám. Paní pak přišla, byla 70 pro něj tancovat. Říkám, pojď jdem tam, zbališ nějakou 70. No, zbališ nějakou 70 a pak přišla. Takže teďka si zatancoval. Takže děkuji, že jste přišli, obrazu uvidíte, já těm obrazu nerad něco říkám, když někdo bude něco vědět, jak jsem tady, protože vlastně ta výpověď je na to tátě. No proto my, když jsme doma, teda v tom ateliéru, tak se lidem učíme, jo, a přijde to mě, takže děkuji, že jste přišli a vidíme se. Tak, já vás všechny zdravím, dámy a pánové, jsem hrozně rád, že jste všichni přišli. A já bych vám teďka chtěl říct takový jako příběh, nebo nějak se vám představit, protože je tady právě hodně lidí, kteří mě neznají, tak bych nějak jako se rád jako představil, jako jak to celý vlastně všechno s tou malbou jako začalo. Takže narodil jsem se v roce 2002 tady tátovi, narodil jsem se v Jinačovic, nebo mámě, ale to tátovi. Vypadá trošku čeho, tak říká něco. Já poručuji krychlý. No a tak jsem, že o 5 let prostě vyrůstal v jeho ateliéru, nebo jako vlastně mě tam prostě často bral. A pak se naši rozvedli, no, tak to si nějak jako nestěžuju, to se prostě děje, každému druhému se to tady děje. A tak jsem nějak 10 let byl s mámou, s tátou jsem se viděl jednou za 2 týdny, tak jsem vždycky to nějak nastal, ale na základce jsem netvořil, jo. A pak jsem se dostal na střední školu, kde to vlastně se ve mně jako celý probudilo. A začal jsem o tom, hodně jsem myslel k tátovi, hodně jsme to spolu probírali. Studoval jsem obor video a motion design, což je víc grafický obor, takže jak se můžete všimnout na těch obrazech oproti tátovi třeba, tak je to víc takový, snažím se tam dávat nějakou geometrii a nějak to jako spojovat dohromady s tou abstrakcí a geometrií. Tak, jo, to by byla střední škola, takže tu jsem dokončil s maturitou a pak jsem se hlásil na vysoké školy do Prahy, na AVU a na UMPRUM. A do těch přijímaček jsem udělal dílo, kde jsem spálil všechny své obrazy a vlastně jsem to udělal na základě toho, protože samozřejmě jsem vyrůstal v těch tátových obrazech a vlastně jsem měl jednu výstavu s ním a všichni říkali, no ty jsi úplně jak táta prostě a to jsem jakože samozřejmě je to pochvala, ale prostě pro mě jako to nebylo úplně jako ideální, jako chci být jako Nicolas Garay, ne Laco Garay mladší. No, tak jsem si vlastně uvědomil, že jako zatím udělám nějakou tlustou čáru jako ve své hlavě, abych to prostě jako upozadil. Tak to jsem udělal. Spálil jsem to, dostal jsem se na obě dvě ty vysoké školy a nastoupil jsem na UMPRUM do ateliéru Jiřího Černického Michala Novotného a tam jsem studoval rok. Ten rok byl pro mě asi nejzásadnější rok v životě, jelikož jsem byl odloučený od rodiny, uvědomil jsem si spoustu věcí. Žil jsem na bytě s kamarády, dostal jsem se na akademickou půdu a vlastně po roce jsem odešel. Odešel jsem, protože mi to nevyhovovalo, nedělalo mi to dobře a vrátil jsem se sem zpátky do Brna a teď jsem už rok v Brně a díky tomu roku v Brně, co jsem si po té Praze zažil a jak jsem se dal zpátky do kupy, vlastně může být tady tohle sto a extrémně to pro mě znamená. Ještě bych k tomu řekl, že je pro mě otec hrozně důležitý a že si neskutečně vážím, že je to takový otec, jaký je a pro všechny mladý lidi, i když ty rodiče prostě, kolikrát je to s nima těžký, tak otec si, když prostě jenom chci víc a vzát jakoby obrovský hold a se strašnou pokorou říct děkuju tátovi, jak se ke mně choval a jak vždycky jsme spolu všechno řešili a je to prostě třeba zmínit. Já taky děkuji, děkuji za to.